Český rozhlas Plzeň, náš host. Hostem sobotní panorámy je režisér, herec, zpěvák, básník, textař, organizátor a také iniciátor nejrůznějších akcí Vilém Dubnička. Co ti to líbí zřejmě? Dobré dopoledne. Dobrý den, ještě si zapomněl obchodní akademik. Tři mušketýři jako hlavní hit letošního, tedy už 6. divadelního léta pod plzeňským nebem. Samozřejmě všechny nejvíc zajímá, kdo budou Athos, Porthos, Aramis a D'Artagnan, tak se rovnou ptám dnešního hosta, kterým je režisér Vilém Dubnička. Kdo bude Athos? Ten je nejstarší z nich, je takový nejvznešenější, D'Artagnana miluje jako svého syna a bude to? Kde jsi to přečet? To jsou přesně ty představy, no. Tak takhle, Athos, Porthos a Aramis jsou Viktor Limr, Honza Teplý a Radek Valenta. A Honza Teplý je Porthos. Ano. To není moc tlustý herec. No právě, tak jo, někde je Porthos tlustý, někde se ho tak představuje, někde tak úplně tlustý jakoby není. Bude mít aspoň knír? Porthos. Já nevím, já si myslím, že ne, no, ale nechci to. To je síla, to se vlastně člověk musí trefit do představ všech lidí a to nejde. To je právě hrozně složitý a já si osobně myslím, že když Porthos nebude tlustý, no tak to nebude o nic horší inscenace. Co si budeme povídat, přece na tom to nestojí, jako ta sranda na tom není. Aby potom nevyšla nějaká recenze. No jasně, kdo bude chtít, tak si rejpne do čehokoliv. A D'Artagnan je teda Petr Konáš a pak tam máme ještě mimo dalších spousty skvělých herců, který můžeme vyjmenovat, jestli na to je čas, tak tam máme jako takovou hlavní tak to tak vezměme postupně. Milady, ať vezmeme Padouchy. Kristýna Lajchtová. A kardinál Richelieu. Kardinál Richelieu Jan Přeučil. A to jsme asi Padouchy skončili. No ještě král Rochefort. Je trošku, Rochefort. Rochefort, Toník Procházka. Toník Procházka a král je trošičku Padouch, ale malinko. Oni tak jako zlobí. Takový trouba spíš. Tak. Král je Zdeněk Rohlíček, královna Štěpánka Křesťanová, Konstanc Bonacieux je Diana Toníková z Chebu, Broňa Kotiš je starý Bonacieux, starý v uvozovkách samozřejmě. Tak, co tam máme? Kusak nebo Žisak, nebo jak se to čte, to ještě musím zjistit, je Mára Adamček tady z Plzně. A tím jsme tak skoro u konce, asi to jsou ty nejdůležitější Petr postavy. Borovský, Planšet, no tak na koho se mohu zapomenout? Detrévil, Michal Štěrba, no. To už je asi opravdu snad kompletí, snad jsme na nikoho nezapomněli. Ty jsi říkal, že teď do toho vstoupí ještě všechna ta další, co chtěl říct, řemesla, umělecké profese. Ano. Kdo to bude? V loni jsem se našel zpátky, protože jsme v podstatě spolužáci se scenografem, s kterým jsme studovali na DAMu, s Pavlem Kodedou, který je moc šikovný, a zase máme konečně jako takovýho jakoby scenografa, který s náma snad chvíli vydrží. Tím narážím na takovou smutnou událost, tak já to nechci nějak moc rozpatlávat. Nám jeden scenograf vlastně před 3 lety umřel v poměrně mladém věku, který s náma dělal první 2 ročníky. A pak tam máme jeho přítelkyni, která bude dělat kostýmy letos poprvé. Karel Basák, samozřejmě na šerm. Petr Zeman, výborný muzikant, který s náma dělá od začátku a kromě Marný lásky snahy dělal veškerou muziku, tak ten zase udělá úplně něco novýho, úplně novou muziku, originální, šitou na tou inscenaci. A konec konců, když si vyjmenovával ty 3 mušketýry Viktora Limra, Jana Teplého a Radka Valentu, tak to je téměř kompletní chichotaj. No, právě. My jsme to takhle vymysleli před x lety, jsme to takhle plánovali, že prostě chichotaj bude hrát kapela a k ním vstoupí D'Artagnan jako zvenčí. Pak jsme na to úplně rezignovali, protože říkáme, já ty 3 kluky nedám dohromady a nemá to smysl a blablabla. Úplně jsme na to rezignovali. Ale to jsem začal úplně znovu obsazovat 3 mušketýry a postupně Viktor, Radek a najednou Honza. A říkám, pane bože, oni tam jsou prostě. A tak jsme právě se dohodli i s klukama, i s Petrem Zemanem a i s Petrem Konášem, že vlastně ty mušketýři budou hrát. Jo, já jsem to možná nechtěl prozrazovat, ale není to jako o hudební skupině, já to moc nemám jakoby rád, když se to úplně jako převrátí a je to o hudební skupině, která si hraje na 3 mušketýry, mi to přijde zbytečný, ale můžu prozradit, že 3 mušketýři budou zajišťovat velkou část scénické hudby.
Prostě tomu budou dávat takový rámec. Jo? Oni tam totiž ty tři mušketýři v těch třech mušketýrech moc nejsou. Jasně. Ale je to prostě vyjadřuje to, že ty tři mušketýři toho D'Artagnana a celý ten příběh vlastně jakoby vyprávějí. A oni ho budou vyprávět bez slov, bez úvozovek, prostě tam budou a budou k tomu hrát a budou to jako provázet ten večer. Tak si to nějak představuju. A teď nevím, jestli jsme zmínili Buckinghama. Jo, Andrej Polák. Tak ještě Andrej Polák. To je docela důležité. No, a on je Slovák. On je Slovák, on hraje i česky, i slovensky a u nás bude hrát slovensky. Aby měl tedy jiný přízvuk. Aby no prostě jasně, jako byl je Angličan, že? Jasně, cizojazyčně, nikdo mu nebude rozumět. Právě, to je docela dobrý. Takže Tři mušketýři, hlavní tahák divadelního léta, letošního, ale kromě toho ještě v nouzi poznáš přítele. Teď si uvědomuji, že jsi ze mě vymávil úplně všechno, ty lidi, které už nemají. Nepřijdou. Nikdo. Takže kdo jste to někdo slyšeli? koupil vstupenku, to budou teď vracet. Jo, to můžete vrátit ještě. Jo. Že to už jako všechno vědí, tak co by tam chodili, může být zima. Vy jste loni měli docela smůlu na počasí. No to je prostě risk, to s tím se nedá nic dělat. My jsme měli v loni smůlu i na počasí, i na to, že se nám to skloubilo s neznámým titulem a s prostorem, který je uzavřený. Ale to byla naše volba, jo? Já si nestěžuju. To počasí se nedá nic dělat a ten titul, nebo ta hra a i ten uzavřený prostor byly volbou, kterou jsme prostě potřebovali vyzkoušet. Každý rok chceme přinést něco nového a tak jsme to prostě museli risknout, že jo? To se nedá nic dělat. A ono, jak to bylo vevnitř, tak to lidi neviděli, jako na tom náměstí. A když se to nemenovalo Tři mušketýry, tak nevěděli vlastně, na co jdou, a tak se to sešlo a nebylo to úplně jako šťastný, co se týče návštěvnosti. No. Možná taky spousta lidí opravdu nevěděla, kudy se tam vlastně dostat, že přes měšťanskou besedu a tak dál. Je ještě pořád autorem téhleté hry Jean-Red Comedie, nebo jak se to vlastně vyslovuje, anebo už se trošku změnila situace? To je vlastně... Když tak z tebe vytahávám dneska úplně všechno. Tak to je vlastně úplně jedno, jo. To je vlastně úplně jedno, kdo to napsal. Je to prostě, byla to jako inscenace, která se snažila reflektovat současný stav společnosti a ono lidi málo kdy vlastně vědí, nakolik ty inscenátoři upravují třeba původní text nebo ne. Jo. Na Donu Juanovi si každý myslel, že to je Don Juan a on byl z velké části vlastně přepsaný. Jo. Samozřejmě, že tam zůstal hlavní příběh, hlavní motivy a tak, ale člověk se snaží nějakým způsobem tu inscenaci aktualizovat, reflektovat současný stav společnosti. A jedna moje kamarádka říkala, když někdo chce mluvit o současnosti, tak ať si napíše vlastní hru. A my jsme chtěli mluvit. Český rozhlas Plzeň, náš host. Hostem sobotní panorámy je režisér, herec, zpěvák, básník, textař, organizátor a také iniciátor nejrůznějších akcí Vilém Dubnička. Co ti to líbí zřejmě? Dobré dopoledne. Dobrý den, ještě si zapomněl obchodní akademik. A to znamená co? Já mám střední školu... Mám obchodní akademii v Valašském Meziříčí jako střední školu, takže... Tak ještě Valach bychom měli říct. Jo, já jsem Valach ze Plzně, no. Valach a obchodní akademik. Co tě poslední dobou nejvíc zaměstnává? Ježiši, no tak teď určitě Tři mušketýři, nová premiéra letošního divadelního léta pod plzeňským nebem. Vy už jste dokonce začali prodávat vstupenky, není to brzo? No, nikdy není brzo, no, protože v loni se neprodali všechny, takže my jsme chtěli udělat všechno pro to, aby se prodali všechny, a tak proto letos děláme všechno, jako titul. Dokonce jste co si naslibovali, já jsem někde viděl, že když si někdo koupí 1000 vstupenek, tak dostane... Ne, to je naopak. Ceně. Naopak je to tak, že když si teď někdo koupí 2 vstupenky na jakýkoliv představení divadelního léta, tak k tomu dostane CDčko. 1000 CDček rozdáváme. A 1000 CDček, dobře. No, to by bylo málo, byste jich rozdali. Někdo koupil 1000 vstupenek. To bych bylo asi 5 nebo 6. To jsou asi 2 plná představení, možná ne? Tak bych odhadoval. No 2 až 3. No. Už to je 6. ročník divadelního léta, tak už byste asi tak jako nějak měli vědět, jak na to. Zdá se to tak, nebo je to čím dál tím nevyzpytatelnější? Je to čím dál tím víc nevyzpytatelný, protože se mění situace. V té produkční stránce se mění situace. Mění se třeba množství kulturních akcí v létě ve městě. Když jsme začínali, tak jsme byli úplně sami a Proluka byla obsypaná jako Woodstock, protože se vlastně nic v Plzni nedělo. A teď se najednou z různých důvodů, ať už je to Plzeň 2015, nebo prostě zvyšující se sebevědomí a chuť být ve městě Plzeňanů,
tak se prostě ve městě v létě děje více věcí a my musíme od toho diváka jakoby více bojovat. Což je na jednu stranu jakoby složitější, na druhou stranu je to radost, protože se prostě něco děje a to je náš úkol. A taky si komplikujeme situaci každý rok novým místem, snažíme se ten program rozvíjet, jako je off-program, třeba ten open art, nebo off-program vůbec odpolední. Takže se klademe pořád nový a nový cíle, jednak po té produkční stránce, no a po té tvůrčí, tak je to vždycky nová inscenace na novém místě s novými herci, s novým textem, takže to je vždycky znovu a znovu jako tvorba, je to složitý. Ale u Tří mušketýrů je to nové místo jenom tak trochu, protože na náměstí už jste byli. Jo, my jsme se právě vrátili na to náměstí, protože to byl jeden z našich nejúspěšnějších ročníků i divácky a i teda asi jako inscenace byla jedna z nejlépe hodnocených i diváky, i kritiky. Řeč je o Revizorovi? Ano. A já se navíc myslím, že ta katedrála, že ten svatý Bartoloměj je prostě tak úžasná kulisa, že to je najednou Paříž a doufám, že se uprostřed mušketýrů lidi prostě na ní nevzpomenou, že jsou v Plzni a budou si myslet, že jsou v Paříži. Tenkrát jste měli katedrálu za zády, teď budete před ní, přímo z boku? No, ono to bude tak trošičku natočený, ještě uvidíme samozřejmě, až to místo úplně jako dobře osaháme, tak tam potom jde o centimetry, protože z různých úhlů jsou vidět různé věci. Taky různá je akustická stránka toho postavení, toho hlediště. My bychom potřebovali, aby nám to odslonilo vlastně ten hluk z toho náměstí a druhou bariéru bude ta katedrála zase. Takže se uzavře prostor a mohlo by to fungovat. Uzavřít. My máme letos poprvé, to posluchači asi těžko uvidí, jak to tady ukazuju, ale takovou zavřenou elevaci ze 3 částí. To znamená, že jednak bude lépe odhlučněný ten prostor a druhé bude lépe vidět z těch křídel. Jo? Z těch bočních míst bude najednou lépe vidět, že to nebude v jedné rovině, ale bude to zalomené. Tak trošku arénu to bude připomínat. Trošku, no. Přece ten prostor je vždycky hrozně velký, tak je to dobrý, když se mohlo velmi hezky. Těch úprav Tří mušketýrů, té původní knížky Dimasovy, je celá řada, po které jste sáhli. Já mám takovou iniciační inscenaci od CD94, kterou jsem viděl xkrát, když jsem byl na škole, tak CDčko bylo můj takový vzor. A hrozně jsem se těšil, a že jednou budu dělat ty Tři mušketýry a že je udělám taky tak. A pak jsem najednou zjistil, že to nejde. Že prostě každá ta dramatizace, každá ta úprava je přímo šitá na míru, protože má různý herce, různý prostor, různou dobu. A já jsem si přečetl ty mušketýry od toho CDčka a zjistil jsem, že bych jenom kopíroval něco, čeho bych nikdy nedosáhl, s jinými herci, s jiným prostorem, venku, prostě je to jiný. A tak jsem musel s pokorou to odložit a půjčit si třeba jenom nějaký momenty, které mi utkvěly v paměti, které se mi třeba líbily a využít vlastně filmů, knížky, nějaké inspirace, třeba herci, kteří to budou hrát, prostorem, kde to budeme hrát, nějakou vlastní fantazii a tak dále. Takže jsem to poslepoval tak, jak si třeba jako já a tým okolo mě pamatujeme, vybavujeme v hlavě ty Tři mušketýry. Protože budou hodně tvoji a autorští. To ne, to záleží na tom, co si z toho kdo pamatuje. Jo. Mně utkví v paměti prostě souboj s otcem, souboj se třeba mušketýrama, že de Treville je třeba sprdne nebo tak, ale někdo si to pamatuje úplně jinak, protože si to pamatuje z filmu třeba, nebo z jiného filmu. A najednou říká, takhle to není ve Třech mušketýrech, ale každý si to pamatuje úplně jinak. Jo. Takže ta výhoda toho, že tu látku lidi znají, je zároveň nevýhodou, protože každý zná jinak a každý má šanci říct, ale tak to nebylo. Vy tady máte i konkurenci, v Alfě se stále ještě Tři mušketýři hrají, ale tam s tím textem, jestli tam je dohromady 20 slov a nějaká ta citoslovce, víc tam toho asi nebude, takže textově vám asi konkurencí tak úplně nejsou. Jaký ty jsi režisér, pokud jde o text a o situace? Teď jsi ve fázi, kdy si to všechno připravuješ, v hlavě se ti to rodí a potom už to máš úplně hotové, anebo tomu necháváš tak trochu volný průběh? Já za prvý myslím, že ta alfácká inscenace není tak úplně konkurencí, protože jak jsi zmínil, tak je to úplně jiná inscenace, úplně jiný prostředky, úplně něco jiného. A já teda nejsem, i když jsem jako slovní, já mám hodně rád slova a hodně se slovy jakoby zaobírám a píšu to jakoby jako ve slovech všechno více než v nějakých obrazech, tak nemám rád, když je všechno úplně přesně připraveno, protože do toho vstoupí strašně moc nových komponentů, 20 nových herců, muzikant, choreograf, šermíř,
To je strašně moc jako scénograf, výtvarnice kostýmu, to je hrozně moc nových názorů a talentů a já hrozně rád ty talenty slučuju. A tak nechávám prostor tomu, že něco právě vznikne. Teď ten text vypadá tak, že je v podstatě nehratelný, ale já doufám, že prostě se to všechno jakoby dotvoří. Nemám to rád uzavřený, aby právě ten prostor pro tu tvorbu tam byl. Říká dnešní host Vilém Dubnička. Za chvíli si budeme povídat o tom, kdo vlastně budou ti tři mušketýři a pochopitelně taky o dalších rolích. Tři mušketýři jako hlavní hit letošního, tedy už 6. divadelního léta pod plzeňským nebem. Samozřejmě všechny nejvíc zajímá, kdo budou Athos, Porthos, Aramis a D'Artagnan, tak se rovnou ptám dnešního hosta, kterým je režisér Vilém Dubnička. Kdo bude Athos? Ten je nejstarší z nich, je takový nejvznešenější, D'Artagnana miluje jako svého syna a bude to? Kde jsi to přečet? To jsou přesně ty představy, no. Tak takhle, Athos, Porthos a Aramis jsou Viktor Limr, Honza Teplý a Radek Valenta. A Honza Teplý je Porthos. Ano. To není moc tlustý herec. No právě, tak jo, někde je Porthos tlustý, někdo se ho tak představuje, někde tak úplně tlustý jakoby není. Bude mít aspoň knír? Porthos. Já nevím, já si myslím, že ne, no, ale nechci to. To je síla, to se vlastně člověk musí trefit do představ všech lidí a to nejde. To je právě hrozně složitý a já si osobně myslím, že když Porthos nebude tlustej, no tak to nebude o nic horší inscenace. Co si budeme povídat, přece na tom to nestojí, jako ta sranda na tom není. Aby potom nevyšla nějaká recenze. No jasně, kdo bude chtít, tak si rejpne do čehokoliv. A D'Artagnan je teda Petr Konáš a pak tam máme ještě mimo dalších spousty skvělých herců, který můžeme vyjmenovat, jestli na to je čas, tak tam máme jako takovou hlavní... Tak to tak vezměme postupně. Milady, ať vezmeme Padouchy. Kristýna Lajchtová. A kardinál Richelieu. Kardinál Richelieu Jan Přeučil. A to jsme asi Padouchy skončili. No ještě král Rochefort. Je trošku, Rochefort, Toník Procházka mladší. Toník Procházka a král je trošičku Padouch, ale malinko. Oni tak jako zlobí. Takový trouba spíš. Tak. Král je Zdeněk Rohlíček, královna Štěpánka Křesťanová, Konstanc Bonacieux je Diana Toníková z Chebu, Broňa Kotiš je starý Bonacieux, starý v uvozovkách samozřejmě. Tak, co tam máme? Kusak nebo Žisak, nebo jak se to čte, to ještě musím zjistit, je Mára Adamček tady z Plzně. A tím jsme tak skoro u konce, asi to jsou ty nejdůležitější Petr postavy. Borovský Planšet, no tak na koho se mohu zapomenout? Detrévil Michal Štěrba, no. To už je asi opravdu snad kompletí, snad jsme na nikoho nezapomněli. Ty jsi říkal, že teď do toho vstoupí ještě všechna ta další, co chtěl říct, řemesla, umělecké profese. Ano. Kdo to bude? V loni jsem se našel zpátky, protože jsme v podstatě spolužáci se scenografem, s kterým jsme studovali na DAMu, s Pavlem Kodedou, který je moc šikovný a zase máme konečně jako takovýho jakoby scenografa, který s náma snad chvíli vydrží. Tím narážím na takovou smutnou událost, tak já to nechci nějak moc rozpatlávat. Nám jeden scénograf vlastně před 3 lety umřel v poměrně mladém věku, který s náma dělal první 2 ročníky. A pak tam máme jeho přítelkyni, která bude dělat kostýmy letos poprvé, Karel Basák samozřejmě na šerm, Petr Zeman, výborný muzikant, který s náma dělá od začátku a kromě Marný lásky snahy dělal veškerou muziku, tak ten zase udělá úplně něco nového, úplně novou muziku, originální, šitou na tu inscenaci. A konec konců, když si vyjmenovával ty 3 mušketýry Viktora Limra, Jana Teplého a Radka Valentu, tak to je téměř kompletní chichotaj. No, právě. My jsme to takhle vymysleli před x lety, jsme to takhle plánovali, že prostě chichotaj bude hrát kapela a k ním vstoupí D'Artagnan jako zvenčí. Pak jsme na to úplně rezignovali, protože říkám, já ty 3 kluky nedám dohromady a nemá to smysl a bla, bla, bla. Úplně jsme na to rezignovali. Ale to jsem začal úplně znovu obsazovat 3 mušketýry a postupně Viktor, Radek a najednou Honza. A říkám, pane bože, oni tam jsou prostě. A tak jsme právě se dohodli i s klukama, i s Petrem Zemanem a i s Petrem Konášem, že vlastně ty mušketýři budou hrát. Jo, já jsem to možná nechtěl prozrazovat, ale není to jako o hudební skupině, já to moc nemám jakoby rád, když se to úplně jako převrátí a je to o hudební skupině, která si hraje na 3 mušketýry, mi to přijde zbytečný, ale můžu prozradit, že 3 mušketýři budou zajišťovat velkou část scénické hudby.
Prostě tomu budou dávat takový rámec. Jo? Oni tam totiž ty 3 mušketýři v těch 3 mušketýrech moc nejsou. Jasně. Ale je to prostě vyjadřuje to, že ty 3 mušketýři toho D'Artagnana a celý ten příběh vlastně jakoby vyprávějí. A oni ho budou vyprávět bez slov, bez úvozovek, prostě tam budou a budou k tomu hrát a budou to jako provázet ten večer. Tak si to nějak představuju. A teď nevím, jestli jsme zmínili Buckinghama. Jo, Andrej Polák. Tak ještě Andrej Polák, to je docela důležité. To je Slovák. On je Slovák, on hraje i česky, i slovensky a u nás bude hrát slovensky. Aby měl tedy jiný přízvuk. Aby prostě jasně, jako byl... je Angličan, že? Jasně, cizojazyčně, nikdo mu nebude rozumět. Právě, to je docela dobrý. Takže 3 mušketýři, hlavní tahák divadelního léta, letošního, ale kromě toho ještě v nouzi poznáš přítele. Teď si uvědomuji, že jsi ze mě vymávil úplně všechno, ty lidi, které už nemají. Nepřijdou. Nikdo. Takže kdo jste to někdo slyšeli? Koupil vstupenku, to budu teď vracet. Tak. Jo, to můžete vrátit ještě. Že to už jako všechno vědí, tak co by tam chodili, může být zima. Taky. Vy jste loni měli docela smůlu na počasí. No to je prostě risk, to s tím se nedá nic dělat. My jsme měli v loni smůlu i na počasí, i na to, že se nám to skloubilo s neznámým titulem a s prostorem, který je uzavřený. Ale to byla naše volba, jo? Já si nestěžuju. To počasí se nedá nic dělat a ten titul, nebo ta hra a i ten uzavřený prostor byly volbou, kterou jsme prostě potřebovali vyzkoušet. Každý rok chceme přinést něco nového a tak jsme to prostě museli risknout, že jo? To se nedá nic dělat. A ono, jak to bylo vevnitř, tak to lidi neviděli, jako na tom náměstí. A když se to nejmenovalo 3 mušketýry, tak nevěděli vlastně, na co jdou, a tak se to sešlo a nebylo to úplně jako šťastný, co se týče návštěvnosti. No. Možná taky spousta lidí opravdu nevěděla, kudy se tam vlastně dostat, že přes měšťanskou besedu a tak dál. Je ještě pořád autorem téhleté hry Jean Redcomdier, nebo jak se to vlastně vyslovuje, anebo už se trošku změnila situace? To je vlastně... Když tak z tebe vytahávám dneska úplně všechno. Tak to je vlastně úplně jedno, jo. To je vlastně úplně jedno, kdo to napsal. Je to prostě... byla to jako inscenace, která se snažila reflektovat současný stav společnosti a ono lidi málo kdy vlastně vědí, nakolik ty inscenátoři upravují třeba původní text nebo ne. Jo. Na Donu Juanovi si každý myslel, že to je Don Juan a on byl z velké části vlastně přepsaný. Jo. Samozřejmě, že tam zůstal hlavní příběh, hlavní motivy a tak, ale člověk se snaží nějakým způsobem tu inscenaci aktualizovat, reflektovat současný stav společnosti. A jedna moje kamarádka říkala, když někdo chce mluvit o současnosti, tak ať si napíše vlastní hru. A my jsme chtěli mluvit o současnosti hodně, prostě v loni. A tak se stalo, že vznikla hra V nouzi poznáš přítele, vy se na ní můžete podívat v rámci divadelního léta. Kolikrát se bude hrát? 4krát, respektive 6krát a 2 představení z toho budou v Košicích. A 3 mušketýři asi 10krát, jestli jsem dobře počítal. Ano. 10krát, tak se můžete těšit. Vilém Dubnička, což je jméno dnešního hosta, přijel na náměstí Míru na kole. Je to tak, že už musíš trénovat na cyklotoulky? Kdyby si ještě točil běžkotoulky, tak bys musel na běžkách. Já už tím vzývám to jaro. Mě už to nejde vydržet prostě. Takže já tím tak trochu bojuju za to jaro. A znamená to, že když si teď dotočil běžkotoulky, protože sníh už zase není všude, on ještě pořád někde je, ale už není všude, takže automaticky přesedneš na kolo v televizi? Jo, je to tak. Teda brácha mi volá o víkendu vždycky, jestli ještě jedu na lyže, protože na Kvildě je tolik sněhu, jako v životě nebylo celou zimu. Ale my už jsme teda běžky dotočili a teď se teda měsíc vlastně netočilo skoro nic. Michal Jančařík už teda točil jedno cyklo v lednici shodou okolností, což je, myslím, příznačný jako jméno pro to počasí, v jakém to musel točit, a my příští týden začínáme točit už jako na kole. No. Jaké to je? Myslím, běžkotoulky s cyklotoulkami ještě si neměl zkušenost, ale předpokládám, že na kole ti to jde líp než na běžkách. Nevím. To nechci nějak kritizovat tvoje výkony. Je to velmi pravděpodobný, že ten styl na kole není tak vyhraněný, že to nedá se poznat, když to člověk neumí. A je to super, takhle, je to super a já se snažím netvářit se jako, že jsem běžkař velký, protože spousta lidí prostě běžkaři taky nejsou a prostě si jen tak rádi vyjedou do přírody. A mě ten pořad baví v tom, že můžu se pokusit těm lidem ukázat, jak to prostě baví mě. Prostě si tak jen tak jedu přírodou nebo zajímavými městy a prostředím a snažím se těm lidem jakoby ukázat, co mě na tom zaujalo na té cestě. Je to vlastně hrozně fajn. A nakolik ty ho můžeš ovlivňovat autorsky? No, já nevolím, kam jedeme. To domluvá produkce, ale jinak vlastně ty texty,
ty jsou úplně kompletně moje, dáváme dohromady s režisérem a kameramanem v jedné osobě, s Petrem Válkem a to, co v tom pořadu je, dáváme taky dohromady spolu a s lidmi, kteří na tom místě jsou. Takže já něco vím dopředu, přijedeme tam a ty lidi řeknou, jo, máme tady tohle, já řeknu, ještě jsem se dočet, že tohle, jo, tak fajn, ukážeme to, co je zajímavý a s Petrem si sestavíme ten den, jedeme s tím průvodcem celý ten den a celý ten den to točíme. No a večer tam ještě domluvíme nějaký ty věci, jako mimo obraz, co jsme ještě jako zažili a tak. No a padneme mrtví a na druhý den jedeme někam jinam. To se musí za jeden den stihnout jeden ten díl. Je to ve 2 lidech, jeden den celý díl. Aha, tak Mazec, to je docela velký fofra. Baví tě to? Jo, fakt je to hrozně zábavný. My to mám vlastně s Michalem Jančeříkem napůl, což je úleva v tom, že fakt nemusíme být každý týden někde. Je to prostě takový zpestření, je to spojení nějaký moderátorský činnosti, autorský činnosti a vlastně sportu, který je mám rád, jako když nejsem žádný vrcholový sportovec, tak ho mám rád, takže je to super. Ty máš takhle napůl, když už si tohle slovo použil, také duo musí být napůl, Dubníčka Lahoda. Co to je za duo? Možná ještě všichni neslyšeli. Za chvíli uslyší jednu písničku od vás, ale... Tak konečně budeme v rádiu. Tak... konečně se stanete slavnými. No, naše autorská dvojice, jak si teď jako říkáme, protože když hrajeme někdy i s kapelou, jako třeba teď na Portě hrajeme s kapelou, tak je nás 5 a je blbý si říkat duo, ale autorská dvojice to je, tak jako jsou ty Habkové, Horáčkové a Uhlířové, Svěrákové a tak. Takže jsme prostě autorská dvojice. Zdeněk Lahoda píše muziku, já píšu texty, hrozně nás to baví. V podstatě je to, jak to jenom ve 2, tak je to nejvíc, do čeho teďka jakoby můžu vkládat sebe samého a hrozně bychom jako chtěli jít někam dál, hrajeme ve školách, snažíme se hrát, kde to jde. Bohužel nás nehrajou v rádiu a teď se to rád změní, ale pracujeme a teďka máme jeden skvělý projekt, který nás hrozně baví. My jsme se namočili do projektu, který se jmenuje Řemesla, nebo 9 řemesla nás baví, který by měl zvýšit povědomí a zájem žáků 6. a 7. tříd o řemesla. Aha. A to vypsal Karlovarský kraj, jako, že ať ty děcka nechtějí jenom na ty gimply. A my jsme to udělali úplně jinak, než se čekalo, že většina lidí prostě bere ty děti do dílny a tam se piluje dřevo. A my jsme se rozhodli, že o tom napíšeme písničku a ty děcka na tu písničku budou točit videoklip. Takže vlastně z toho textu té písničky a z toho videoklipu, který oni budou muset točit na to konkrétní řemeslo, se úplně by the way dozví něco o tom řemesle, jako prostě úplně mimo děk. Jo. A potom se stanou kameramany a budou točit klipy. Je to možný, ale primárně jde o ty řemesla. Já se snažím do těch textů dát nějaký termíny, které se vlastně vyskytují v tom řemesle specificky. Oni se na ně budou muset ptát, ať už mě, nebo potom toho konkrétního řemeslníka a budou muset to natočit, že jo? Protože když se tam zpívá o tom transformátoru, tak to budou muset jakoby se zeptat. Musí zjistit, co to vlastně je, jak to vypadá. No. Mimochodem, jak ti ty texty jdou? Je to úplně jako snadno, nebo jako řekneš si zadání a vypadne z tebe text, anebo je to někdy velká lopota? Já nevím, člověče, je to zvláštní. Je to vždycky znovu. Je to vždycky úplně ten čistý papír. Že už jich máš na svém kontě teda docela slušnou řádku, když by ses ohlédnul. To je pravda, to mě taky překvapuje. Já třeba, když se kouknu zpátky a některé písničky se poslouchám, tak vůbec jako už nevím, jak jsem to mohl napsat. Já si to neuvědomuji, že to prostě najednou to posloucháme s Terezou doma. A říkám si, tyjo, to je jako písnička, to je docela dobrý. Jak jsem to mohl, já to vůbec nevím. Jako jo. Takže je to takový, jako je to dřina, samozřejmě trvá to třeba 2 dny a člověk se tak nejdřív to musí hrát v hlavě a pak ho něco třeba napadne a pak se to prostě tak jako vysedí, vychodí. Teďka třeba, když chodím s kočárem, tak u toho můžu přemýšlet a psát si nápady. Takže takhle to jako postupně vzniká, no. Já jenom snad řeknu, že s tím kočárem nechodíš třeba do sběrny, ale že v tom kočáře vozíš svoji dcerku Esterku, která písničky už taky poslouchá, tak my teď prostě taky pro Esterku a taky pro Teresku a taky pro Zdeňka Lahodu nějakou zahrajeme. Zas přepadla mě dávná nostalgie po době kaváren a básníků, kdy zařvat na svou fantazii způsobilo u dívek paniku. Dnes mladý chlapec z duší romantika sotva se těší
pozornosti žen. A když pak, proč mi ten vůl vole vyká? Jo, to on bude asi postižen. Jo, to on bude postižen. I já jsem tuhle pochlubil se dámě, že moje báseň vyjde v sborníku. Poté, co zdálo se, že pěstí dámě, utřela mě jak desku pomníku. V hromadný hrob lidské inteligence, než abych dále takhle položil své ideály mezi zvadlý věnce. A sám sebe jsem ráno položil, a sám sebe jsem položil. Ta-va-du-da-du-dam, ta-du-da-du-dam, ta-du-da-du-dam. Ta-va-du-da-du-da-va-du-da-va-du-da-va-du-dam, ta. Ta-va-du-da-du-dam, ta-du-da-dam, ta-va-du-da-du-da-du-dam. Ta-va-du-da-va-du-da-va-du-da-va-du-dam, ta. Zas přepadla mě dávná nostalgie po době kaváren a básníků, kdy zařvat na svou fantazii způsobilo u dívek paniku. V hromadný hrob lidské inteligence, než abych dále takhle položil své ideály mezi zvadlý věnce. A sám sebe jsem ráno položil, a sám sebe jsem položil. Tak to byla písnička od dua Dubnička Lahoda. Připomínám, že hostem sobotní panorámy je Vilém Dubnička, tedy polovina z tohoto dua. Ty jsi, Viléme, docela politický člověk, kterého nenechává politika chladnou. Škoda, že posluchači v tuhle chvíli nevidí tričko, které máš na sobě, to by se o tobě ledacos dozvěděli. Já se chci zeptat, jak jsi třeba ty prožíval volbu prezidenta republiky? Ježiši Kriste, no. Tak jako nábožně si. No vlastně hrozně jsem to žral, bohužel. Musím říct, že stanou se mi v životě občas věci, které mě strašně jakoby dostanou. Jo? Že snažím se samozřejmě držet si nadhled, protože je to hra, nemá smysl se tím trápit, ale jednou za čas prostě přijde věc, která mě bytostně nějak sežere a já pak se do ní prostě pustím se vší vervou. No a to byla volba prezidenta, což, OK, jako občanská povinnost to beru, bylo to, já jsem na to hrdý, nebo jsem rád, že jsem to udělal, jsem organizoval různý tady noci s Karlem a hráli jsme pro Karla Schwarzenberga písničku, jsme vymysleli se Zdeňkem. Možná posluchači tuší, koho si volil. A mám na tričku KSČM samozřejmě. No, ale pak se mi prostě stalo, že jsem to tak žral, že jsem začal psát třeba svým kamarádům SMSky, že prostě nebuďte slepí, jo. A volte Karla a on mi odpověděl, jsi se zbláznil, koho bychom asi volili jinýho, jako co ty mi máš co říkat, koho mám volit. A já jsem si uvědomil, že prostě jednak je to samozřejmě každýho věc,
A druhá, prostě jsem zjistil, že to moc žeru, takže jsem říkal pryč od toho, ať mě to pak jako nebolí, což... Stýská se ti po prezidentovi, o kterého jsme tím přišli a který se stal ex-prezidentem. Ty jsi napsal hezkou haiku, jestli bys mohl přidat trochu poezie. Ta ještě nebyla. Když řekneš prezident, tak mi se vybaví jedině prostě Havel. Ale jestli myslíš Klause, tak napsal jsem několik takových kousavých písní, básniček teda o Václavu Klausovi. Jmenuje se to Zápisky z gest. Václave Kloves, jako Václav Klavs. Zápisky z gest, Japonsko. Sakury v haiku. V Tokiu píšu haiku. Poradče haiku. Tak, to byla chvilka poezie s Vilémem Dubničkou a s naším bývalým Václavem Klausem. Tak. Ty máš ještě další básničky, nevím, jestli ještě chceš nějakou přidat. Ne, to snad radši. To už asi stačilo. Teď jsi spokojený s tím, co máme na Hradě? Tak to stačilo, děkuji za tvoje politické vyjádření. Někdy i takovýhle nádech či povzdechnutí člověku dostatečně dá dostatek informací o tom, jsou hezčí věci na slyšet. Pojďme se podívat o ničem jiném, myslím, ještě chvíli. Já nevím, jestli to, co se teď budeme probírat, je pro tebe hezčí nebo není. Před lety, když Plzeň dostala titul Evropské hlavní město kultury, byli všichni plní euforie a já si pamatuju, že ty velmi. Byl jsi velmi šťastný, spokojený. Kam to vyprchalo? To byla jedna z těch věcí taky. Přesně to si pamatuju taky. Já si to pamatuju jako dnes. Já jsem nebyl nikdy tak šťastný, teda do té doby tenkrát, jako když jsme to vyhráli. To bylo úplně nemožný to vyhrát. Prostě úplně nemožný a my jsme to dostali. To bylo fakt jako ve filmu. Prostě bitva jako středověká. Prostě Karl Artuš. Nemožný. Jo. No a já ti nevím, člověče. Tak máš pravdu, že jsme netrefili jako zase téma, který by mě teďka úplně zrovna naplňovalo a o kterém bych rád mluvil. Jo. Berou se v mě dvě různé věci a jedna z nich je, že současnou chvíli v tom týmu nepracuju a jo, není to úplně, že bych jako odešel, že bych to bylo jako rozhodnutí, jako teď bych chtěl jako mít chvíli pokoj. Bylo to, protože prostě se jakoby staly věci, které tam najednou mě přestaly jakoby potřebovat, jakoby, nebo fungovat, nebo nějak to tak jako vyvstalo a já jsem tam najednou byl zbytečný, jo. Mrzí mě to, protože to je jako srdeční věc. Já jsem dost naivní jako a takový idealista, takže většinou... A do věcí jdeš po hlavě, mám pocit. Takže to tak jako asi... Jako, takže mě to jako mrzí. Na druhou stranu je to prosím vás, přátelé, vnitřní můj pohled a je to subjektivní pocit. Jo. V tom týmu je spousta šikovných lidí, kteří tam dělají dobrou práci. Takže já právě nechci o tom mluvit takhle subjektivně negativně, protože nechci těm lidem, kteří tam pracují, prostě podkopávat nohy, protože tam se dějou, jako když já zkouším divadelní léto, tak já prostě zkouším, celý rok na tom pracuju, nebo pracujeme v týmu a teď čekáme na 30. června, až je premiéra. A je nefér ty lidi jakoby házet přes palubu ve chvíli, kdy ještě pracují, kdy ještě jako nemají šanci, ten rok 2015 ještě není a tak. Takže na druhou stranu nechci jakoby říkat, co se tam třeba nedaří nebo tak, protože si vážím práce těch lidí, kteří tam jsou a nebylo by fér to prostě jako smáznout. Není to tak, že se to jako teďka řekne a je to na pytel. To takhle vůbec není. Jako. Je rok 2013, ještě pořád je nějaký čas. Jak to vlastně třeba vypadá v Košicích? Máš nějaké zprávy? Vy tam jedete hrát, v nouzi poznáš přítele, tak potom jistě budeš moci srovnávat, ale slyšel jsi určitě něco o tom, jak to probíhá. My jsme tam byli, jo. A já jsem s těma Košicema v kontaktu a právě, že nejen z Košic, ale i z valné většiny, vlastně ze všech evropských hlavních měst kultury, které byly z východního bloku bývalého, je třeba to takhle říct, tak byly úplně stejný problémy. Protože ta společnost prostě není na to zvyklá, ještě to neumíme s tím pracovat. My se to musíme učit a jak já říkám od začátku, pro mě je největší přínos Evropského hlavního města kultury Plzeň 2015 v tom, že se prostě pohnou zemský desky. Je zemětřesení, všechny to bolí, všichni budou prostě z toho špatný, mít zlomený ruce, zboří se město, ale prostě se to pohne a lidi se něco naučí. Už teď se to učí, už teď se o tom mluví, už teď o tom lidi přemýšlí a to je pro mě vlastně hlavní posun.
Všude je to tak, že byly hrozně dlouho problémy, vyměňovali se ředitelé, takže všechny ty keci mediální a taková ta jakoby negace obyvatel Plzně, který jako říká, a vy tam berete strašný peníze, což taky není pravda, bla. A ředitelé se tam mění a nevíte co. To všechno jsou normální porodní a dětské nemoci, bolesti a je to úplně jakoby běžný. Takže není to tak, že by to teďka bylo všechno v pytli a nedalo se to zachránit. To je to běžný. Fakt to tak musím říct. Takže 2015 se nakonec podaří, jestli jsem to dobře pochopil, a ty může podařit. A ty budeš rád spolupracovat? Jo, teď tam není ředitel. Jo. Já doufám, že to třeba, že když se zvolí dobrý, rozhodný ředitel, který bude ochoten a schopen vzít na sebe zodpovědnost, tak se to ještě může podařit. A když budeme všichni, ne jeden za všechny, a všichni za jednoho, tak se to podaří, tak se dostáváme obloukem zpátky ke 3 mušketýrům, na které už se těšíme. Budou k vidění koncem června, ale vlastně pro nás obyčejné lidi až na začátku července. Je to tak? Říkám to správně. Já na 30. června je premiéra a od 1. července hrajeme představení, na který se prodávají lístky. Zve vás Vilém Dubnička. Díky, že jsi našel čas a přišel do studia Českého rozhlasu Plzeň. Naschledanou.